Princip je furt stejný jako Tuzexu tenkrát, akorát se změnily kulisy, jo. Neprodává se nedostatkový západňácký zboží na východě, ale nedostatkový východní zboží na vozovkách na západě a může se tady platit českýma korunama. Místo bonu a tvrdý valuty. Láká je třeba venku televize se Spengelem a Hurvínkem, tam se prostě zastaví snad každý. A pokoukáš, vejdej do toho, pak se teprve podívej na nápis a na základě toho pak vstoupí dovnitř. No. Někteří znají Tuzex už z dávna, jo. I západní, i východní, takže to znají lidi. Tak někdy řeknou, nemáme bony, jo, nemáme tvrdou valutu. Jo, říká, to nevadí, pojďte dál. No, jako z legrace to řeknou. Jo. No, jako oni říkají tomu Němci Suse, no, kremská oštice. To je jeden nejvíc. No. Kodliky, utopenci, tatarská omáčka, tatranky, ta je z toho viděl dneska. Cucavý mlíko, tomu říkám, piknik. Víno to přijde na řadu, až se oteplí, no, pivo hodně. Ne, já jsem už říkal firmu, tam ta litra půl flašková, to se hodně kupuje. Ale i tyhle ty svijany, no, becherovka, kořalka, slivovice. No. Určitě kousek, no, ale nejvíc tady oplatky a hřtice. No. Das habe ich aber gesehen, ein Dokument mit polnischen Lebensmittelgeschäften. Dann habe ich gesagt, okay, dass die Polen können ihre rote Beete verkaufen, Pirogi. Da kann ich auch meine Oblaten, Pragerschinken, Pösnerurkel oder andere Sachen, Gulasch, Senf verkaufen. Okay, dann habe ich Objekt gesucht, respektive meine Frau, hat sie gefunden, habe wir Glück. Also gute Adresse, lukrative Adresse hier. Und dann hat es geklappt und jetzt funktioniert Tuzex. Und warum Tuzex? Weil Tuzex war so damals etwas so wie Intershop hier in der DDR-Seite. Und die Leute kennen das, sehr guter Name. Ich habe das als, jetzt auch als Schutzmarke gemacht. Also habe ich das registriert und Tuzex läuft. Warum ich einmal die Woche, zweimal die Woche bei Tuzex vorbeischaue? Weil Tuzex ist der schönste Laden hier im ganzen Kiez. Und hier gibt es immer was zu entdecken, was Neues zu entdecken. Überall Galerie, Kunst, ja, Bilder, alle gemalt von Hudek. Und dazu der erste Laden hier in Berlin mit tschechischer Feinkost. Das ist der Wahnsinn. Ich kaufe hier gerne Senf, tschechischen Senf, süß und ein bisschen scharf. Knödel in allen Variationen. Gulasch aus der Dose habe ich vorher noch nie gesehen. Gibt es nur hier bei Tuzex. Hey!